Okolí Břeclavského zámku zaplnili veterány. Milovníci historických aut i motocyklů si poslední prázdninovou neděli skutečně přišli na své. Obdivovat mohli elegantní vozy připomínající první republiku, ale třeba i novější auta, která ještě mnozí z návštěvníků jako mladší sami řídili. Speciální nabídku si připravili majitelé Mustangů. Náš tras veteránů pod zámkem je volný, ten, kdo přijede, přijede, není žádná povinná registrace dopředu, nemáme žádné ani omezení věkové, prostě bereme takzvaně všechny a jsme za to rádi. Máme tady spousty motorek již, máme tady spousty již krásných aut na to, jaké máme počasí a máme tady dokonce hasičskou techniku a v této řadě můžeme vidět hlavně Mustangy, kteří jsou vlastně nedílnou součástí tohoto srazu veteránů. Spojení s hasiči není náhodné. Veteránské setkání hasičský sbor připravuje společně s městem. U nás tím začali dobrovolní hasiči, je to svým způsobem jako zajímavé, ale někteří nebo jeden ten z členy je i veteránista. A protože když dělali nějaký ten první ročník, tak je s tou organizací neměli zkušenosti, takže já říkám, já tomu fandím, srazu veteránů, tak jsme se domluvili s muzeem, kteří zase jsou profesionálové v organizování tady těch akcí. Hasiči si berou na starost odbornou část a kontakty na majitele veteránů, městská galerie zase technické zázemí a program. Uvidíme a uslyšíme kromě krásných aut, tak uvidíme hezký program, hraje nám kapela Vrávor, což je břeclavská country kapela. Bude tady až do 2 hodin odpoledne, no samozřejmě se lidé můžou občerstvit, no a můžou vyšplhat pár schodů nahoru na naši věž, kde se můžou podívat na ty veterány z vrchu. Pravidelní návštěvníci této akce už si zvykli některé účastníky vídat opakovaně. Vzhledem k jejich unikátnosti to samozřejmě nevadí, ale vždycky je dobré se nechat překvapit něčím novým. Některé auta se tady opakují, jsou tady nádherné, krásné Ameriky, staré z první republiky a pro mě, co je takový bombónek, to tady ještě nebylo, je tady KDF bojový, německý, tady ten takzvaný Kiebelwagen se tomu říká a to známe to všichni z filmů válečných. To je v podstatě takový, tak jak u nás jezdili gazíky, tak to byl německý gazík, tak to mě jako překvapilo, to je pro mě jako bombonek. Novými účastníky byla také například rodina Tomáše Slováčka ze slovenské Skalice. Ta dorazila rovnou se 2 auty a kdyby nehrozil déšť, přijeli by i se 3. Doma kvůli počasí zůstal kabriolet. Tomáš Slováček řídil 5-místný Cadillac z roku 1929. Na soutěže se snažíme tak do těch 50-100 km jezdit po osi v okolí Skalice, tak jsme se dozvěděli, že tady se koná akce, tak jsme došli s 2 autama, já s tím Cadillacem, otec s Fordem a účastníme se akci aj teda dál, na ty třeba jezdíme už na vozíku a záleží to aj jak ta akcia aj do kterého roku výroby a tak. A tady se vám líbí, budete se mezi opakovaně? No, tady jsme vlastně prvýkrát, nakolko jsme začali na soutěže jezdit len tento rok. Lidé zvědavě postávali nejen u modelů ze Skalice. Každé z aut mělo své fanoušky a mnozí se nejen fotili, ale využili i nabídky si například sednout dovnitř. Příchozí si nemohli nevšimnout většího množství Mustangů. Tato koncentrace se podařila díky účasti domácího klubu Ford Mustang CZ ASK, který představil i podstatně novější modely, než by člověk na veteránském srazu čekal. Měli jsme včera 4. výročí založení klubu a dneska nás tady přijelo zhruba 20 kousků. Jo, já jsem to nehlídal, když jsme odjížděli od Teska, tak nás tam bylo 11, ale ještě čekali někteří, až přestane pršet, protože počasí moc nepřálo z rána, takže dneska myslím, že teď je jich tady asi kolem 20. Jsou to Mustangy vlastně od roku 1965 až do současnosti. Jo, poslední model je tady myslím 2022 Mach 1. V počátku se zdálo, že akci nebude přát počasí, ale nakonec se vylepšilo. Lehký déšť pozlobil jen první nedočkavce, takže spokojenosti organizátorů i návštěvníků nestálo nic v cestě.